předchozích epizodách jste viděli. Chris Redfield jel do Afriky, aby zde skoncoval s bioorganickou zhoubou. Tom mu měla pomoc nová členka týmu BSAA Sheva. Ta se v Africe velmi dobře vyznala. Spolu si opatřili výzbroj. Přišel ale pozdě a většina obyvatel již byla infikována. Kirk, we owe you one. You can thank me later. Chris, Sheva, it's almost time for Alpha Team to go in. Hurry to the deal coordinates. Roger that. I'm going on ahead. We'll meet up there. Good luck. Takže jo, nazdar, dejme na to ček. A vítejte při pokračování na hru Resident Evil 5. V minulé partituře jsme začali, nebo spíš začali přetáčet kapitolu 2 a 1. Ještě jednou upozorňuji, že vlastně tady toto natáčení těchto dvou prvních kapitol je vlastně uděláno po tom, co už jsem odehrál nějaký ten kus hry a natočil, jakož to přetáčím. A takže mám lepší vybavení, takže ještě naposledy to upozorňuji. A my pokračujeme ve druhé kapitole, nebo ve druhé kapitole, v kapitole 1-2, kde se potkáme s dalším bossem a kde budeme dál zabíjet naše zombíky. Minule jsme docela uspěli, viděli jsme si nějaké šperky, za které pak prodáme a budou z toho pěkné peníze na vybavování zbraní, jakož ty jsou pak drahé. Mám sice silné zbraně, ale jsou drahé na vylepšování. Tak fajn, tak co pak tady bude? You grab it. Okay. Bereme munici, veškerá munice je dobrá, dobrá a zdravá. Žebřík je kaput, a to se nechtěl udělat tady tohle, tak. We can't get in from here. Ten levitující klíč je tak úžasný. Opravdu velice nádherný. Nazdar! Vítám africký lid. A moje dobré kamínce, pěkné. Jaké kuli? Žádné kuli. Ano tak, co mi tu děláš? Co mě ukazuješ? Nikdo na mě nebude ukazovat. Pijač. Tak. Alpha team, come in. Alpha team. The chant. Do you copy? The chant. Okay. No ale kstati jsme tým Alpha, no a co? My jsme stejně badass s nejlepšíma zbraněma na světě. A dokáže to vybit víc, jak celý ten tým Alpha. Nazdar! Tak vážně. Nazdar! Vítám vás taky. Proč pitváš mýma nábojama? Proč mýma? Proč je to můj let's play? Pěkný sekáček. Kámo, to bude ten nejlepší kaskaderský skok, jaký jsem kdy viděl, jako vážně. Tak po hlavě, no, ty jsi byl odražen po hlavě do zdi. To je krása, že jo. Ale dneška už to nikdo nemůže používat, odražen po hlavě do zdi. Já už chtěl říct ke zdi, no, možná i ke zdi, no. Možná to asi jako přitahovat, tak tam vrazil po hlavě. A nebo to bylo taky tím, že já jsem musel mu do setiny, ano, přesně tak. Budem používat slušné výrazy. A ježišmarja, ano, vás tady je. Teda, BOOM! Double kill. Double punch. A double kill dokonce z toho byl aj. Pěkná. Jak tyto útoky na blízko jsou daleko silnější, než všechny útoky na světě. Paf. Boom. Boom. Jasnečka, však co? Power of boosty, brio. Co tam máš za náboje? No tak ševata se mine, jakož těchto nábojů tam mám tisíce, jako. Možná jako fakt mám tisíce nábojů do tohoto. Ve svém inventáři. Takže mi to jedno. Ahoj, boxo milče. Jak se máš? Doufám, že dobře. Jaká plíživá. Tak dáme fatality. BUM! Není by tak dlouho, jestli bych tak fakt jako křičel tak dlouho, ale... Nevím, netuším. Já budu nosit granáty, fajn, dobře. Rozumím.
Tak tohle to musíme vzít. Šoma, pojď sem. Ty máš plno? Ty máš plno? Jak si opovažuješ mít plno? Boom! Nábo do brokovnice, děkuju. Děkuju, vy jste tak zlatí. Vážně. A velké peníze. Tady můžeme jak odemknout dveře, které byly dřív zamčené, ano. Jak velice záhadné. To se bude to procházet jako s takovými BTS zbraněmi, jako vážně. Tady je první emblém, který kdykoliv můžete najít. Se mnou vždycky ho najdete. Já vám je ještě i sestřelím i při tomto dokonce. Vidíte, jak jsem fajn. Give me an herb. Use this. Thanks, partner. Give me a grenade. Take this. Take it. Okay. Tak, a je to. Ta interakce je taková divná, ale dobře. Necháme interakci, interakci. Odemkneme další dveře, aby jak prostě jsme byli páni a měli odemčené všechny dveře. A teď nás bude překvapení. Bom, bom, bom. Oh yeah. Jsi se si dal kopačkou jako tak trochu do těla, jo, ale nebylo tělo nic platné, kámo. Bedny, přece můžeme procházet. Neříkejte, že byste tohle nechtěli. No tak jdeme. Procházet si bedny. Fuck the physic. Wow, jsi spadl za všem? Nebo kdo to byl? Byl ten chlap nebo baba? Síla neviditelná zavřela ty dveře a už je nikdy neotevřela. Opravdu mi, že nikdy nebudu moc otevřít, ani jak když se to takto vykopnuji. A tady je právě brokovnice, což je vlastně kolikrát třetí zbraň, kterou můžete najít. Já ji mám už maximálně vylepšenou, takže nevím, proč bych si ji bral znova. Bohužel. Já to nebudu zase hrát s těma wooden zbraněma, které mám. Ale co já s lepšíma zbraněma, aby to rychle natočil, aby bylo po všem brzo. Já mám tady tuto, která je daleko lepší, silnější a dražší, ano. Hey, what's wrong? Be careful, they may still be here. Ale no tak, ty jsi unikátní zombie, který je tady jenom jednou, tak neštvi. Ano, přesně jak tohoto jsem přesně věděl, že se stane. Tak pojď sem. BOOM! BOOM! Já. Yeah. Oh, come on. A co tak hodláš s tímto dělat? Co tak hodláš s tímto dělat? Ne, kopni ho, ne, dej mi sekundu. Pomoc. BOOM, bitch. Jak můžeš říct to? Můžeme je otevřít. Můžeme otevřít tyhle ty dveře. Jo, pojďme na balkónek, bude party, co tady dveře, které se sami zamykají. Ochu, to bude úplně super. Nazdar, halo. Já vím, že jsem špatný střelec, já za to nemůžu. TPSka nejsou nic pro mě. Zombík, pomoc, je to zombík a chce mě zabít. Nazdar, co tam děláš? Co tam provozuješ? BOOM! Žádné takové spropitné, ani nic takového. Já jsem tady vystřílal nábojů, ševo heru, ty vůbec nestříláš, jak je to možné? Jenom já tady střílám jako blázen. Jenom si z toho vážit, že tady střílám jako blázen. Za tebe. A za všechny. I za všechny moje odběratele. Tohle je pro vás, zabiju všechny zombíky. Tyjo, mě by zajímalo celkový počet zombíků, který už jsem zabil ve videohrách. To už bude snad 100 000. Tak já nechci být rude. Vím, že na No More in Hell, které jsem natáčel, mám takových 25 tisíc. Myslím si, že jsem blízko už 100 tisícům v Dead Islandu Epidemiku. A když si spočtu ještě Dead Island, který jsem hrál Resident Evil, tyjo, tady mám taky tak pár, možná i 10 tisíc zombíků celkem zabitý za celý svůj život. Já nevím, já jsem to hodně krát jako.
A ještě to budu hrát hodněkrát. Je to možné aj. Tak 80 hodin za pevníko, takže já si myslím, že aj jo. Možná i 10 tisíce. Jsem zabiják. Pak ještě připočneme Killing Floor a spoustu jinačích. Ano, a jestli to ten zoufalý scream. Až se dozvíme skutečné číslo. Pěně, až jsem dojde a řeknu to číslo, který jsem zabil zombíku. A prostě jak to být, až budu cvičet. Vážně, začnu to používat. To bude super. Tady to se mi strašně líbí. Typek si se mnou tak dojde a whatever. Proč? Ještě tak super vybavený. A ještě... His wounds weren't made by bullets. Tak, to nepotřebujeme. Jdeme! Chevy! To se říct Chevy ne. Ani nevím proč. Jsi prostě naše Cheva. První díly Resident Evil byly spíš takové hororovější. Zatímco tyto už jsou spíš akčnější. Já začal tak Resident Evil 4. Kde je nějaká tak vrána, já chci zabít, já chci odstřelit. Jak ve filmu byly vrány, které byly agresivní. Nazdar! Bandigmo! Ta fyzika je fakt divná. Vrány, pojďte se, já vás chci odstřelit, některé ne. Oni všichni letají pryč. No. Kurně. Oh yeah! Fly you bitch! Get owned! Možná z něco padne. Ne, nepadlo z nic. Oni jsou tak hodné, strašně. Ty vrány. No. Tak, vyberne si prachy. Na tebe už nic nezbylo, ševo. Jdeme. Boom. Boom. What the hell happened in here? Hey, who did this? Something attacked us. Irving. He got away. It was a setup. A setup? What is this? It's data regarding the deal. Hey, hang in there. I saw someone, but they ran away. Kurt, do you copy? We got the data, but Alpha Team is down. Irving got away. Roger. Relay the data from the vehicle at the storage facility. Copy that. Tak my jsme se krásně podívali a řekli jsme si, to je ale nehorázný bullshit. Tak jo, dečete, měj se. Byl to docela fajný týpek. Měl z pár minut své slávy. Byl si dvakrát v celé hře. A udělal si docela dost. Vůbec by se lidi Capcom udělal DLCčku, kde by se mohl jít za dečeta. První kapitolu, kde byl přepadnutý a kde by se stahovali data. Dali by to za takových 5 euro a bylo by to asi jedna hodina hraní. To je úplně geniální, že jo. Tak to chodí. Capcom neprosují s těmi DLCčkama. Tak jo, jdeme sem. Co za lamáka, rozbíjá barely nožama. Ale, nazdar. Co to je? Co to je? Velké tajemství, co to je? Pravidelní odběratel už ví, co to je. Nazdar. Jsi takový zajímavý. Já se obouvám.
To nebylo pěkné, já to vím. Ano, zásobte mě těma penízkama, však co, ať budu bohatý. Budu bohatý, budu nejbohatší člověk na světě. Já mám stejně víc, než bych dostal normálně. Mně se zdá, že mám víc nasledováno za ukázky, než mám víc nahráno během gameplayu. Jako první, myslím si, že aj ta první kapitola, no ta kapitola 1.1, to tak aj měla. Teď jsme kapitola 1.2. Já vím, je takové zmatené a divné, ale whatever. Dude. Co tady spalovají mrtvoli nebo co? To mě zajímalo. Čo, jak jsem spál, že je, oheň, je. Go, okay. Come on, Roger. Ještě se znamená neusměješ, jako, yeah, uheň. To byl zabiják, ty vole, ty jsi borec Ševa, ta borka. That's what got Alpha Team. Ty seš ale nádherný. No jo. Krásný úplně. Úplně zlatý doslova. Jdeme na to. Boom. Whatever you motherfucker. Let's go. Roll it. Roll it up. Roll it down. Roll it everywhere. Čeho neplýtvej mojí municí? Pojď se mnou, zase budu muset něco tady dělat. Oh, that smells good. Jako kdyby se něco vařilo. Boom! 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 Pořád naživu, jo? Pořád naživu. Tak ti ještě přidáme, ty mrko. Že jsem si je vzal ten raketomet, jo? Já budu zabavit na jednu ranu. Pěuja! You miss, bitch! Co tam, co je napsané? Oh, that smells good again. Boom! Chcípni už konečně! Všeho tady stříhá, ale kdyby nevím co. Dáme si sedmičku a trochu ho popálíme. Trochu tě podpálíme, kamaráde. Hej. Nazdar. Trochu oheň. That's not nice. Zabijem tě v pec, ty děp. Boom. A máme prsten! Teď má aspoň tlapa. Opravdu důkaz, že ten prsten měl spadnout, akorát se nějak zabugoval. Bez textu uzmu. Nic vezám. Já vím. Bohužel, člověk takto nějak musí reagovat na YouTube. Když se budu chovat normálně, tak... Tak nebudu mít sledovanost. Je to divné, že jo?
On řekněte mi, jestli se Coco furt chová normálně třeba. Já bych chtěl vidět den, kdy se chová normálně. Ne, samozřejmě se nedá. Dělám si srandu. Neměl bych být tak zlý na všechny. No jo, no. Ten pocit, když zabijete toto bose, tak je fajné. Kdybych si vzal raketomet, který stojí 10 000, chtěl by to jako bylo plýtvání, tak trochu. Tak bych ho zabil na jednu ráno. Tady je poslední emblém, 3 ze 3. Za emblém si můžete pak kupovat bonusy, jako třeba neomezenou munici. No neomezenou munici ne, figurky, outfity, filtry. Musím si to zmáčknout, si na sebe hrdá, že jo, no jo, no. Jsi úplně na sebe hrdá. Jo, Chris, já jsem zmáčkal to tlačítko, no jo, no, tak pojďme do výtahu, no jo, no. Za to si jednou, že budete kupovat věci. A pořád se mě směje, to je hrůza. Jednu se mě mračí a dívá se mě jak laklá ryba. A po druhé se směje. Co si mám o tom myslet? Let's go. Got it. What was that thing? BOW that scumbag Irving left behind to set us up. Considering what it did to Alpha Team, I think we're lucky to still be breathing. If only we could have gotten there sooner. If we had, we'd probably be dead too. Chris, to HQ, do you copy? This is HQ. Excellent work out there. We'll analyze the data immediately. This whole town's gone to hell. The people here, they're acting like those Ganado detailed in the Kennedy report. And aside from that, there's something new, something we've never encountered before. Our transportation has been taken out too. Requesting a mission update. The mission stands. Capturing Irving is your top priority. We believe he may have fled to the mines on the other side of the train station. Wait. We're the only two left. You want us to go in there alone? Delta team have been dispatched and are on their way. They'll assist you in locating and apprehending Irving. But wait, we can't! I repeat, your mission stands. We can't afford to let him get away. Proceed to the mines beyond the station. Over and out. This is insane! You ever get the feeling you're expendable? Takže lidi, já doufám, že jste si užili tady tento let's play a pokud ano, nezapomeňte zanechat líbí se mi, komentář či odběr, případně od vás sdílejte mu napište návrh na zlepšení, ale doufám, že se mi při pokračování na Resident Evil 5, kde se pustíme do kapitoly 2, kde všechno nás se najdeme, kde zase obdržíme esko, jinak za ty body si samozřejmě kupujete ty bonusy ještě, musíte, potřebujete emblémy a ještě i tyto body. A doufám, že se vidím při pokračování, to už jsem asi vlastně říkal. Tak jo, zatím si mějte a čuste.